Počkej. Něco se děje. Někam pochodujou, třeba cvičit, nebo... Nebo co? Počkej. Tyhle nejsou nacisti. Mají na sobě kostýmy z různých dob. Jeden je jako Al Capone a další jako Mussolini. Richard III, Napoleon. Vypadá to, že svezli ty nejhorší lumpy z dějin na jedno místo. Panebože, to je James Last. Znám ho dobře z Hrimrových desek. Co tam dělají? Teď se jenom řaděj, jakoby do popravčí čety. Počkej, někoho vyvádějí. Přivazujou ho ke kůlu. To je medvídek Pů. Co? Medvídek Pů, fakticky. Odmítá pásku přes oči. Přivazujou medvídka Pů ke Něčeho takového by se člověk neměl nikdy dožít. Přísahám, pánu!